Hele, já to vemu nejdřív za střízlivé, aby jsme se nemuseli stydět nejdřív, jo? Za střízlivé, abyste se nestyděli. Pak už se to bude mazat, prej. Ten přijde doprv. Záznam jde. Něco hezkýho tam musíte taky říct do toho. Už mi lásko není 20 let. Už mi není ani 25. I když tu moc krásná léta jsou, nebral bych je ani náhodou. To se jenom pro mě točil svět. Co jsem neměl, to jsem chtěl mít hned. A to, co měl jsem, to jsem dával dál. Rád jsem sázel, snadno prohrával. Čas otupí i ostrý břit. Když tebe mám, co ještě můžu chtít? A s láskou nehodlám už vabang hrát. Když ti kot hodin, měl bych vážně brát. Čas ten otupí i ostrý. Dobro, prosím tě, abych ještě chtěl natočit, jak mě přemlouváš, abych se s tebou napil. Nebuď ti kde, buď ti si to. To je naše zruská zhobna. Hele, tak kdo co chcete? Merunku, kdo chce ještě? Tam to je má. Mě stačí, já se nechci možná do začátku. To není, to je teď na moje narození. Vy už máte. Kde je další? Nilo. Hrušku, Merunku, kdo jde? Tady. Podívej se. Komu? Já si dám hovno. Teda hrušku. Hele, pojď, jo. Tak si podrž to, prosím tě. On je chromek. Počkej, on chce merunku. Nebo hrušku. Hrušku. Drsnější, ne? Hrušku. A proč tohle točí? No, to je... Takový... Já bys měl památku. No, zrovna. Já vás tlačím, abyste to mě vyhlo, co nadáče. Ahoj. Tady je naše. Čau. Čauky. Dostaky, máme to.
nějakou hospodu. Myslel jsem, že spoustu času mám a že už vůbec nikam nespěchám. Čas otupí i ostrý břit, když tebe mám.